Ahoj. Čau. Možná si říkáte, že investovat do cyklopočítače je úplně zbytečné, protože hodinky stačí na úplně všechno, ale ono to tak úplně není. My jsme totiž úplně blbí. Dneska si zhrneme pro a proti u cyklopočítače i u hodinek a řekneme si, proč byste měli mít oba dva tyto přístroje. Tak jdem na to. Teď si rychle projdeme výhody jednotlivých zařízení a já začnu chytrými hodinkami. Rozhodně největší výhodou jsou rozměry, univerzálnost pro více sportů, měření tepové frekvence přímo ze zápěstí, samozřejmě chytré funkce, ale také menší riziko toho, že se to prostě rozfláká. A já teď projedu cyklopočítače, já začnu hned paradoxně a řeknu, že to jsou rozměry. Potom speciální tréninkové funkce, možnost připojení jiných snímačů, rychlejší nabíjení a taky to, že se specializuje pouze na jednu věc. A teď na to jdeme podrobně. Otázka by mohla znít velká kráva nebo mini display. Možná to zní trošku hanlivě nebo moc ostře, ale no to tak fakt u těch cyklopočítačů a chytrých hodinek je. Protože si můžete velice dobře rozmyslet, co chcete vozit na řídkách, potažmu, představci. Protože samozřejmě hodinky jsou velice skladné, malinké, ale zase cyklopočítač prostě je velký, má velký display a pro někoho, kdo jezdí na kole, velký display z hlediska čitelnosti dává absolutní smysl. Tak, jednoduše. Jsem biker, který jezdí většinu času v lese, který skáče, který jezdí enduro a který dělá takovéhle gravity šílené disciplíny. Já bych si teda zvolil hodinky, ale může tam být i cyklopočítač. Jsem čistý silničář, kterého zajímají jenom data, jedu vaty, všechny segmenty, tam totálně valím. Doporučím vám cyklopočítač a ještě vám doporučím k tomu radar varia. Jsem bike packager, což znamená, že jezdím na dlouhé turistické výšťky, mám u sebe stan, mám u sebe takovéhle věci a jedu třeba na tři měsíce prostě pryč, jenom tak doporučil bych cyklopočítač. Jsem takový nadšenec do multisportovních aktivit, takže dělám triatlon, běhám, jezdím na kole, ližu, dělám další blbosti, doporučuju vám jenom a čistě hodinky. Pojďme se vlastně tak krátkosti vrhnout na to, jaké jsou výhody těch cyklopočítačů. Protože oproti hodinkám tam musí být nějaké rozdíly. Možná se vybízí, že tam vlastně žádné rozdíly nejsou, ale je tomu tak, že skutečně tam jsou. To byla geniální věta, Dominiku, pokračuji dále. Co se týče potom map, tak samozřejmě hodinky mají topografické mapy, ale co se týče potom heatmap, tak ty mají pouze a jen cyklopočítače. Heatmapy jsou vlastně mapy, které jsou vypočtené nebo vyobrazují, jak jsou populární napříč Garmin uživateli. Je to super věc, protože třeba hráte nějakou novou cestu nebo nějaký nový trail a podobně, tak krásně na té mapě uvidíte, kur jezdí ostatní a zároveň také uvidíte, která cesta je bezpečnější, protože nemusíte jezdit nějakou úplně zapadlou cestičkou, která vůbec nebude svítit, že tam vůbec nikdy někdo jel a je to nebezpečné a potkáte tam medvěda. Tak, co se mi potom líbí, tak jsou na mapy ještě Trail Forks, to znamená, že to je vlastně databáze nejbližších trailů, které jsou ve vašem okolí. Je to super v tom, že je to otevřená databáze, do které může že přispívat i ostatní bikeři, tudíž se tam potom postupně můžu objevat třeba další, další, je to neustále aktualizované. A co se týče třeba nějakých navigačních funkcí, všichni asi musíme uznat, že prostě Edge umí lépe vypočítat trasu, pokud se to je z bodu A do bodu B a zároveň jsou i rychlejší, co se týče toho přepoštu, protože prostě jsou podobné těm autonavigacím, které jsme všichni když si měli, jako je to TomTom, -tom, Garmin a podobně, tak ty Edge jsou tomuto blíže a ty navigační funkce jsou prostě v jejich střevech. Pojďme se jim mrknout na nějaké special metriky, které umí změřit pouze a jedině Edge. Nebo dá se to říct tak půl na půl, protože například Grid and Flow se dostal i do Fenixu 6, Fenixu 7, Tacticsů a takovýchhle podobných modelů, ale s troškou jiných výpočtů. Dá se říct, protože Grid and Flow je zaměřen i na skoky a na takovéhle funkce. Grid znamená, jaká je obtížnost jízdy a flow, jakou máte plynulost na trailu. Ale tyto funkce jsou zaměřené například i na skoky. A Edge je jediný, kdo umí skoky monitorovat, což znamená, že když něco přeskočíte, tak vám naskočí, že jste skočili, jak dlouho jste letěli a jak daleko jste letěli. Takže tohle třeba Garmin hodinky neumí. Já jsem chtěl dodat jenom jednu věc, když se zbavil vlastně o těch skocích a podobně, tak co se mi třeba hrozně líbí, takže vlastně Edge je schopný na základě gyroskopu v reálném čase vypočítat vlastně úhel kopce, znamená, že tam máte nějaké třeba 20% stoupání, tak prostě na základě toho, protože je to vlastně pevný bod, ten Edge se prostě nahne a díky gyroskopu je schopný uranout, do jakého kopce jedete, co se mi jako hrozně líbí. a vlastně to souvisí i s další věcí, o kterou jsem chtěl mluvit. Co se týče vatáže, tak vatáže je velice podobná, jak u hodinek potřebujete mít nějaký vadmeter, buď na nebo pedál, nebo cokoliv, co to bude simulovat, jakýkoliv jiný snímač. Bohužel, vadmetry od Garminu jsou brutálně drahé, což znamená, že pokud si koupíte pedál od Garminu, tak dáte prostě 25 klacků takhle na stůl a máte Garmin pedály, což je docela dost penízků ale třeba z Aliexpressu, z dalších takových webů, i třeba z eBay se dají koupit vanmetry, třeba jenom na kliku docela levnější, které můžete spojit jak s Garmin hodinkami, tak s Garmin Edgem. Podle vadmetru se potom určují i cyklistické dovednosti, což znamená, jak jste na tom, jakou máte prostě výkon, vy, výdrž a tak dále a tak dále. Funguje tam potom takový ten klasický prostě tréninkový vidět. Já tě chápu, Dominiku, jsi nejlepší, umíš takhle dělat s rukama. Další výhodou, kterou určitě uděláme radost všem, kteří milu, milují elektrická zařízení, tak prostě do hodinek se nedostalo něco superho, a to je ovládání AXS, to znamená nějaké elektrické featurey, které najdete na svém kole. Co znamená, že pokud máte třeba nějaké elektrické řazení a jiné a vůbec netušíte třeba, v jaký je stav baterie v těchto přístrojích, tak právě Edge vám toto všechno řekne, protože je plně kompatibilní. Oproti tomu hodinky ty ví úplný před o tom, kolik je to nabito, takže toto je jedna z velkých výhod, co se týče Edge. Co se týče taky AX ze věcí, tak samozřejmě. Takže jsem chtěl ještě dodat, že vlastně to je kompatibilní se Shimano i se SRAMem. Přesně tak a samozřejmě vám to dokonce ukazuje na displeji, jestli máte zařazený, jaký máte zařazený převod a tak podobně, což je docela super výhoda. Nikde jsem se nedočetl upřímně, jestli třeba Reverb a sedlovka ukazuje, kolik má baterky, ale vím, že na přehazovačkách to funguje. Pokud byste chtěli vědět cenu takovéhohle kompatibilní, kompatibilního příslušenství, tak je to okolo 13,5 tisíce za celý set AXS, co se týče SRAMu. No, je to docela paleta, ale co si budeme asi je to super na tom kole. Podíváme se na e biky protože e biky teď každý totálně miluje, je to největší trend a samozřejmě si říkáte, jestli se dá e bike připojit k LG nebo k hodinkám. Ano, dá, existuje mnoho zařízení na Connect IQ, ale Edge má přímo připojení na veškeré e biky téměř, co se dělají, pokud to není nějaká úplně čínská firma. Výhodou je taky Specialized, protože Specialized si udělal přímo aplikaci, se kterou Garmin spolupracuje a taky nemusíte už tahat do přístroje a je přímo v Edge, což znamená, že tam uvidíte stav baterky, stav motoru, stav prostě všech takových blbostí. Když jezdíte na e tak vás to asi zajímá a myslím si, že to je docela fajn, že se Garmin sepěl s takovouhle velkou značkou. Ohledně výdrže baterie se vybízí takové klasické pravidlo, že čím větší tělo, co jsme vlastně i možná říkali, tak tím větší baterie. Ono to tak platí, ale samozřejmě čím větší tělo, tím větší displej a tím větší také energetická neúspornost tohoto zařízení, protože ten displej prostě žere hromadu baterky. Takže se vybíří, že třeba Edge vydrží déle, ale bohužel to tak není, protože hodinky tím, že sice mají menší baterku a zase malý displej, tak prostě vydrží o něco déle. Takže by se dalo říct, čím větší Edge, tím větší výdrž baterie. Takže Edge 130 vydrží méně než Edge třeba 1040, ale hodinky stále vydrží více. Pokud se podíváme na nějaký konkrétní příklad, tak já budu zástupcem Fenixu 7X, který vydrží na GPS při sekundovém intervalu 89 hodin a při Solaru 122 hodin. A já si vezmu Garmin Edge 1040 Solar, který na pouze GPS jednosekundový interval vydrží 70 hodin a se Solarem to je 100 hodin. Ale zcela očividně jde vědět, že vlastně ten solar u Edge je o něco kvalitnější, nebo spíše tím, že tam je vlastně větší plocha, plocha, kudy se může dostávat to světlo dovnitř, tak jde že prostě je to efektivnější to dobíjení. Mimochodem, superová feature u Edge, hodně se mi to líbí. Hodinky nedělají to, že když se dobíjejí, tak neukazují, o kolik vlastně prodloužili tu výdrž baterie. Oproti tomu Edge mají tu výbornou funkci, že pokud třeba jedete s Edgem 1040 Solar, tak jedete třeba 6-hodinovou aktivitu a napíše vám to potom, že se třeba dobili o další dvě hodiny, protože byl přístup světla, hodníky toto bohužel neukazují, ukazují vlastně jenom lux hodiny které jo, něco řeknou, ale každý chce prostě co nejsnadnější čísla a to je právě to, prostě o se to prodlužilo a teď přichází ta nejdůležitější otázka. Stačí mi chytré hodinky anebo cyklopočítač? Pro člověka, jako jsem já, je ta odpověď úplně jasná. Jsem člověk, který vytáhne kolo párkrát za rok, mám multisportovní hodinky, které jsou schopné monitorovat cyklistiku a nepotřebují úplně exaktní data o tom, jakou mám plynulost jízdy, jaké mám skoky a podobně. Takže mně bohatě stačí prostě chytré hodinky. Ale kdybych byl totální biker nebo zapálený prostě silničář, Radši bych doporučil, kupte si Edge a třeba nějaké levnější chytré hodinky, ať máte obojí, ale myslím si, že uděláte dobře s tím Edgem, který vám lépe vyhodnotí tu cestu, lépe vám vyhodnotí, jak jedete do kopce a všechny metriky jsou rozhodně propracovanější než právě na těch hodinkách. To samé může se vám hodit lepší nabíjení, což znamená, že kdybyste jeli nějakou další cestu, tak si to jednoduše můžete připojit tu powerbanku k tomu zařízení, jenom si to tam píchnete, takže za mě rozhodně v tomhle z tom lepší Garmin Edge, čili jakýkoliv cyklopočítač. Já tady to uznávám, protože ta, to vyhodnocení té sportovní aktivity z Edge je prostě o něco detailnější, uvidíte prostě data o plynulosti jízdy a tak dále, o sklonu kopce a všechno, taková taková fakt exaktní data pro cyklistu, který chce sledovat efektivitu třeba svého, svého počínání na kole, ale pro někoho, kdo komu stačí fakt takový ten základní monitoring, je naprosto stačující si prostě pořídit nějaké multisportovní hodinky, to jsem přesně já. Přesně to samé, pokud se ptáte, jestli jde připojit hrudní snímač nebo jak to budete řešit s tepem, tak buď můžete sdílet tep z vašich hodinek přímo do Edge a nebo si můžete pořídit jednoduše hruďák a mít hruďák spojený s edgem. Dají se oboje možnosti, mám to vyzkoušené, je to super, ale nejradši teď nevozím hruďák, ale vozím prostě spárované hodinky s edgem a je to v klidu A nebo ještě další věc, pokud se ptáte, jestli se dá varia spárovat jenom počítačem nebo i s hodinkami, tak varia se dá spočítat spárovat i s chytrými hodinkami. Takže pokud chcete mít variu, nemusíte si nutně kupovat edge, ale tak nějak už mi to potom společně dává smysl, mm -hmm. že člověk, co má edge, si pravděpodobně koupí variu, než ten, kdo edge nemí a má jenom chytré hodinky. No, teda žiletkař, co má Edge, tak si koupí Vario. OK, takže budeme rádi, když nám napíšete do komentářů váš názor na třeba proč se hodí cyklopočítač a proč naopak chytré hodinky a po čem jste třeba sáhli zrovna vy. Mimochodem, článek tady tohoto téma potom najdete dole v popisku a toto je od nás už skutečně všechno. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak budeme rádi, když nás podpoříte jakýmkoliv způsobem, který vás zrovna napadne, Než je to like, komentář, odběr, sdílení, po případě zvoneček, který vás upozorní na jakékoliv nové video. Ode to fakt všechno, nebo spíš od nás je to všechno, tak se mi hezky a ciao, ciao se hezky, bajkujte a nezapomeňte, ten správný čas je teď.